Ahoj, David, Uranner. Tak dneska se spolu podíváme na tohle malinkatý zařízení Ultra Human Ring Air, což je chytrý prsten, který dokáže, má v sobě spoustu senzorů a dokáže číst různé fyziologické metriky, veličiny a na základě nich vám potom radí, jak upravit svůj harmonogram, život, trénink, cokoliv, abyste dosahovali lepších výsledků, abyste byli odpočetější, zdravější a podobně. Ten prsten podle mě není primárně určený pro sportovce, ale sportovci může celkem dobře upravit trénink nebo pomoct trošku s tréninkem, takže proto mě indická společnost Ultra Human požádala, jestli bych já jakožto běžec neudělal recenzi toho prstenu, protože zřejmě chtěli vědět, jak na běžce působí. Ještě vám chci říct, že důkladnou recenzi jsem zveřejnil na stránkách euran.eu, takže kdo z vás si chce opravdu počíst, tady vám dám odkaz a tam si můžete přečíst úplně všechno, co je potřeba vědět. Tohle bude jenom takový přehled. Ten prsten sám o sobě nemá žádný displej nebo něco, je to v podstatě jenom senzor, který potom odesílá všechny data do telefonu a ty kouzla se dějí v telefonu. Takže v telefonu máte potom aplikaci, která vám ukazuje ty naměření data v nějakých indexech. Třeba dejme tomu index spánku, vám ukazuje na škále od 1 do 100, jak moc dobře jste spali. A počítá to na základě různých věcí. Jaký byly fáze spánku, jak dlouho jste spali, jak rychle vám trvalo usínání a podobně. A samozřejmě, když se ráno probudím, podívám se na ty indexy a když spím třeba špatně, tak si to rozkliknu a hledám dál, co se stalo špatně. A zjistím třeba, že jsem si odpoledne dal kafe a díky tomu jsem pomalej usínal a trvalo díl, než jsem zabral, takže ten index spánku se mi trošku snížil. No a ta aplikace je takhle přehledně jasně zpracovaná. Jediná nevýhoda té aplikace je, že bohužel je v angličtině. Do češtiny se sice dá přehodit, ale ta čeština je hrozná. A pokud umíte aspoň trošku anglicky, tak si to hodně rychle přepnete zase zpátky. No, kromě toho, že ta aplikace sbírá informace z prstenu, tak získává informace ještě z dalších aplikací nebo přístrojů, který máte. Takže třeba z Garminu Connectu se mi tam stahují data o tréninku, z Apple Zdraví se mi tam stahují data celkově prostě o dalších fyziologických metrikách. A pak se to nějak zpracovává. No a dobrý je to, že ta aplikace vám v průběhu dne posílá upozornění, když si je zapnete samozřejmě. Takže vám třeba ráno řekne, v kolik byste ideálně měli vstávat, pak vám nahlásí, že nejlepší doba tréninku nebo aktivit je do 9 hodin do rána, kdy je nějaká fáze biologických hodin, která je pro vás nejlepší. Taky vám řekne, že byste neměli ráno do 9 pít kafe, aby to dávalo, nebo aby se vám líp nastavili biologické hodiny a podobně. A prostě koučuje vás v průběhu dne, říká vám, co máte a nebo nemáte dělat. To mi přijde optimální, protože díky tomu jsem hodně vyladil svůj trénink, vůbec jako způsob života. Snažím se chodit spát pravidelně, každý den, stávat pravidelně a nějak mi to vneslo větší řád do mýho života. Takže za tohle jedna velká jednička a kvůli tomu se mi ten prsten hodně líbí. Kromě toho, že si ten prsten čte informace z ostatních aplikací, tak umožňuje taky zadávat některé věci ručně, třeba zkonzumovaná jídla. A s tím souvisí další věc. Ten prsten se dá propojit se senzorem pro měření glukózy v krvi a v kombinaci s tím, že si tam zadáte jídlo, tak víte, jaký to jídlo mělo vliv na hladinu glukózy v krvi. Což je ideální pro cukrovkáře samozřejmě, ale nejenom pro ně, i pro vrcholový sportovce, protože ví, jaký jídlo se rychleji odbourává a který jídlo funguje jakým způsobem. Další věc, která by vás mohla zajímat, je pohodlí. A tady si myslím, že budete hodně spokojení. Ten prsten má 2,4 gramů, takže úplně nic. A fakt to nic neváží, na tom prstě to skoro necítíte. Jediný co, že zkoušel jsem si ho na všech prstech, ale nejlepší je to na tom ukazováku, protože na ostatních, na těch prostředních prstech to trošku zavazí. Ne moc, ale pořád to cítíte. Zatímco když si ho nasadíte na ukazovák, tak v podstatě necítíte vůbec nic. Ale třeba vynikající je to při spánku. Když mám při spánku hodinky na měření spánku, tak hodinkama
občas šlehnu o peři nějak, nebo prostě se mi spříčí někde a je to nepříjemný, cítím je. Zatímco ten prsten vůbec necítím a je to možná i trošku nevýhoda, protože hodně často si ho sundám na umyvadle, dám si ho na umyvadlo přimytí rukou nebo přimytí nádobí a pak ho tam zapomenu a vracím se pro něj zpátky. A slyšel jsem, že spousta lidí o ten prsten takhle přišla, že ho prostě někde zapomněli. Tak už jsem říkal, že ten prsten vydrží nabitej 4 dny, což je výhoda, protože když třeba odjíždíte někam na víkend, nemusíte si brát sebou nabíječku, nabijete si ho před odjezdem a v pohodě vám to vydrží s rezervou celý víkend. Já si ho nabijím zhruba každý 3 dny, protože ho nabijím jenom do 80% a když už má pod 20, tak ho zase šoupnu na nabíječku, abych šetřil baterku. Ale každopádně výdrž je dostatečná, na to, že to má fakt 2,4 gramů, tak je to neskutečný. S tím nabíjením je spojená jedna nevýhoda. Máte nabíječku, která je čtvercového tvaru, na tom je takový kulatý bazmek, na který ten prsten navlíknete, ale nabíječka je pro každou velikost prstenu jiná, takže když třeba máte s manželkou oba dva prsten a každý jinou velikost, tak musíte mít dvě nabíječky, což je zbytečný. No a tím se dostáváme k otázce, která se vám možná už nějakou chvíli honí hlavou. Jestli ten prsten bezpodmínečně nutně potřebujete. Hele, bezpodmínečně nutný to není. Bezpodmínečně nutně potřebujete chytrý hodinky, které vám budou měřit vzdálenosti, tepy, dejme tomu vaty nebo nějaký intervaly a podobně. Tohle je taková třešnička na dortu, bombónek, který když ho máte, tak vám hodně pomůže, ale není nutný ho mít. A kdybyste se mě zeptali, jestli bych ho chtěl znovu, tak určitě, kdyby mi ho teďka někdo ukradl nebo kdybych ho někde zapomněl, tak si ho chci pořídit ještě jednou, protože mi do života vnesl řád. Pomohl mi nastavit pravidelnost, ať už se to týká usínání, vstávání a já nevím, stravování a všeho, tak prostě hodně jsem se sklidnil, hodně jsem se srovnal a mám daleko lepší odpočinek, daleko lepší spánek a prostě to se potom odráží v těch výsledcích toho tréninku. Takže za mě určitě jo, ale vy sami si musíte rozhodnout, jestli vám to za těch přibližně 9000 korun stojí nebo ne. No a tím se vlastně dostávám k tomu, kde a jak prsten koupit. Celý postup nákupu jsem důkladně popsal na svých stránkách v té recenzi, o které jsem mluvil, takže se podívejte dole pod video. No a jinak v podstatě máte dvě možnosti. Buď to si prsten koupíte u nás přes Alzu, tam máte prsten za 9,5 tisíce a dalších 250 připlatíte za testovací sadu. Tu testovací sadu si určitě pořiďte, ta je důležitá, protože ta vám pomůže vybrat správnou velikost. Jsou to takový ty dřevěný kroužky a je dobrý to nosit den až dva, abyste si ujasnili, jaká velikost vám sedí, abyste neobjednali špatně. No a druhá možnost je nakoupit přímo přes ultrahuman.com, odkaz vám dám tady do videa, ale důležitá je sleva 10%, kterou dostanete s kódem EURUNNER a když zvolíte prémiovou dopravu, prémiová doprava je důležitá z toho důvodu, aby za vás vyřídili cla a daně a nemuseli jste to řešit sami, tak se dostanete na 8800, což je podle mě slušná cena. Je to celý v angličtině, to je nevýhoda, ale na druhou stranu ta zákaznická podpora je fantastická, ta rychlost je taky, jo, během týdne máte v podstatě testovací sadu i prsten, takže to vyřízení je fakt hodně rychlý a na té zákaznické podpoře jsou hodně vstřícný. No a kromě toho pomůžete mně, protože čím víc si objedná lidí prsten přeze mě, tak tím větší šance, že já potom dostanu na testování ten měřič glukózy nebo čip na měření glukózy a to mě hodně zajímá. Takže to už je ode mě opravdu všechno, díky za sledování, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte mi dát lajka a odebírat můj kanál a už brzo se těšte na recenzi Garmin Epix Pro, takže do té doby ahoj.